Ahoj děti, strana nadepsaná H2 je zakončena pátým cvičením a to také zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte a vraťte se, řešení porovnáme. Výborně, to vám šlo velice rychle. Tak nejdříve zadání, přečti a vyber. Tak jdu číst. Hela se. A vybírám z nabídky: kouká, houpa, kousá. No tak, dívám se na obrázek. Je tady na houpačce, tak se houpá. Tak druhý obrázek a čtení. Husa má dvě nohy, šest nohou, čtyři nohy. No tak Husa to je pták, a ptáci mají dvě nohy. Takže vybírám takhle. Kontrola, svítím zeleně, takže správná věta zní: Hela se houpá. husa má dvě nohy. Ale někdo tam trochu, trochu protestuje. Hm? A já už vím proč. Ona se sice houpá, ale ona může, se tak, ona může také koukat, že jo? Ne, může. Ale někdo tady máte, ano, má otevřené oči. Takže tady jste možná někdo vybrali dvě slova a kdo jste vybrali to kouká, tak si myslím, že to také není špatně. Ona má opravdu otevřené oči. No a s tím kousá, no to bych ji nedoporučoval, protože na té houpačce, kdyby to trošku poskočilo, tak by nějak něco, co by kousala, jí mohlo zaskočit a to by bylo dost nebezpečné. Tak a tady k tomu bych měl ještě jednu otázku. Prosím vás, kolik hus byste museli nakreslit, aby měli šest nohou? A kolik hus byste měli nakreslit, aby měli dohromady čtyři nohy. Hm? Zvládnete to? Já si myslím, že ano.